Christmas sway, darkness falls and we all pray, hoping for the light of day, down to the river. Přátelé, dneska se spolu podíváme na největší sadu na čištění zbraní od společnosti Real Avid. Je to takovýhle pěkný kufřík, který má vlastně tady nahoře takhle madlo, který si můžu vysunout, můžu to tím přenášet a samozřejmě to můžu kamkoliv takhle položit. Líbí se mi, že z druhé strany máme nožičky, které jsou udělané vlastně z pryže, tak aby to vždycky hezky tímhle s tím způsobem sedělo a nikam se to nehýbalo, aby to bylo stabilní. Ono jde o to, že v okamžiku, kdy si vlastně rozděláme tyhle čtyři bakly, respektive tyhle zámečky, tak aby se to dalo sundat a sundáme si vlastně ten vršek, tak dneska výjimečně začneme s tím představením pěkně odzadu, abychom pochopili, v čem vlastně je to hlavní kouzlo a ta hlavní síla tohohle z toho setu pro čištění zbraní. Já to totiž můžu takhle na několik způsobů rozdělat a to hlavní, co mě nejvíc zajímá, tak je tady ve spodu, protože tady já mám vlastně čistící podložku si můžu dát do toho víka, tím způsobem a díky tomu mám vlastně takovou čistící vanu. Zároveň v té spodní části mám ještě dvě důležité věci. Jednou z toho je takováhle pěkná stolice, respektive taková lavice na to, abych to mohl čistit, taková čistící stanice. A zároveň já tady mám možnost umístění takovýhleho světla. A to sice do jednoho ze čtyřech rohů, kde vlastně proto mám systém. Takže já si to vlastně dám takhle sem. Plaknu si to tam, aby mi to drželo a můžu si tuhle svítilnu umístit takhle dovnitř. Takže já teďka si můžu nastavovat cokoliv budu čistit, abych to měl pěkně osvětlený tam, kde potřebuju. Zároveň to má dvě intenzity, jak je vidět, krásně si to tam můžu takhle dát, klidně si tady můžu vzít to BTčko, který tady mám, takhle si ho sem umístím. Můžu si tady s tím dělat, co budu chtít, jak budu chtít. A když si budu chtít posvítit nějakou konkrétní část, tak si to můžu takhle přepnout a můžu si vlastně osvítit to, co potřebuju. A nebo samozřejmě to můžu využít tímhle způsobem a nasměrovat si to přesně na ten nějaký bod, do kterého zrovna potřebuju mířit, tak aby to bylo všechno pěkně osvětlené, všechno pěkně vidět. Nicméně, kromě toho, že tady je takováhle pěkná lavice, je tady vlastně ta čistící vana v uvozovkách a je tady i tohle světlo, to, které nám vlastně takhle pěkně osvěcuje ten prostor, tak já tady samozřejmě mám i v té přední straně, když to složíme, to samozřejmě můžu dát kamkoliv jinam, jenom tady už nemám tolik prostoru, tak jsem to nechtěl tady úplně s tím stresovat, tak já tady vlastně mám takovouhle pěknou část, kde je vlastně sada na to, abych já si mohl tu zbraň vyčistit tak, jak potřebuju. Tady tohle můžu sundat, to jsou jenom takový převozní krytky. Každopádně, jak je vidět, tak já tady mám nahoře kartáčky, polymerový, ale samozřejmě i mosazný. Mám tady vyškrabováky, které jsou z každé strany vždycky jiný, z jedné strany je to takhle otočený, z druhé strany je to vždycky rovný, tím si já můžu vyškrábat karbon, jakýkoliv bordel tam budu mít z jakéhokoliv prostoru. Zároveň, co se mi líbí, tak vlastně je to trojúhelníkový, takže se to vždycky dobře drží, hezky se s tím dělá a je to trošku pogumovaný, takže opravdu ten dotyk s tím je naprosto parádní. Co je tady taky super, tak je i tohleto. Tady máme vlastně několik kartáčků a vytěráků nebo protahováků, které já můžu využívat. Mám tady 22, 9, 40, 45. 22, 243, 260, 270, 284, 30, 20 gauge nebo 20 gauge, takže jakoby 20 GA brokovnice a 12 brokovnice. Vždycky u té jednotlivý mám vždycky kartáček na čištění hlavně a zároveň tam mám i vytěrák. Respektive trn, kam já si můžu dávat vlastně ty vytíráky nebo po případě ty vytírací ubrousky z toho. Mám tady pochopitelně u těch brokovnic, jelikož je to už velký, tak tam mám už rovnou vytíráky, tak aby ta hlaveň vždycky byla úplně v pohodě. Zároveň pod tímhletím mám prostor, kde mám právě uložený ty hadříky a ty různý vytíráky a podobné věci. Díky tomu já naprosto bez problému si vystačím i s tím základem. Co je tady dál a co se mi líbí, tak je i vlastně dlouhý trn, dlouhá protahovací tyčka, kde já si to můžu nastavit vlastně ještě dalšími takovým způsobem, aby to bylo dostatečně dlouhý na to, aby mi to stačilo i na ty delší hlavně. Takže jenom takhle si to vlastně zasadím do sebe. Nebudu to úplně utahovat, každopádně jak je vidět, tak ta tyčinka protahovací je dost dlouhá a zároveň je umístěná na ložisku, nebo respektive umí se takhle protáčet, takže to bude krásně kopírovat vlastně ten vývrt a hlavně tak, aby to všechno bylo vyčištěné tak, jak potřebujeme. Zároveň to nemusí mít vůbec takhle dlouhý, můžu to vlastně jenom tady odšroubovat
a používal to tímhle s tím stylem, tímhle s tím způsobem, například jenom na pistoli. A když budu mít nějakou přesnou pušku, kde potřebuji dávat pozor na tu hlaveň, tak tady mám do nábojové komory vytěrák, nebo respektive vodící tyčinku, kterou já to vlastně potom následně takhle krásně protáhnu. Sem nahoru si můžu nakopat olej, cokoliv takového, a můžu to vlastně tu naváděcí vložku používat tímhle s tím směrem, s tímhle s tím systémem, což je za mě super. V poslední řadě tady mám odkládací takovýhle prostor, kam si můžu cokoliv dát, cokoliv tam do toho budu potřebovat uložit, ať už špinavý vytěráky, ať už cokoliv takového, co tam vlastně mi vznikne, čepy, šroubky, všechno, co tam do toho můžu dát, zavřít si to tak, aby se to nestratilo a abych zkrátka k tomu měl přístup někdy příště. Přátelé, ta čistící sada je za mě opravdu tím vším, co potřebujete v okamžiku, kdy máte více zbraní a chcete mít všechno pohromadě, nebo v okamžiku, kdy jste zbrojíř, například někde na nějaký jednotce, u policie, městské policie, cokoliv takového, a čistíte ty zbraně, tak něco podobného bych si dokázal představit, že bych chtěl, abych měl pro svůj účel práce. Díky moc za vaši pozornost, nahoře fičku dole v popisku videa jako vždycky odkazy a to už bude pro dnešek vše. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.